Alohomora prstínek. Shit. Expelliarmus prstínek. Shit. Hogofogo prstínek. To háje. Prstínek. Písek prstínek. Dej sem ten prsten. Hey yo, what's up? How's it going, bitches? Dobrý ranní večer odpoledne. Opět vás zdraví QR3 a jeho 1000 čepic. Žádná čepice. Dalšího dílu Skyrimu. Naši adventury Gruta s Lidií. A minule jsme skončili tady. V městě Markhart, myslím, že se tak jmenuje. Nejsem si ním 100% jistý. A máme jít splnit další úkol pro temné bratrstvo. A tentokrát už je to opravdový úkol, který jsme dostali od člověka, který udělal temnou svátost. Tak, jdeme na to. Ježiš, to je krásný pohled tady, to se na to podívejte. Krásný Grut, to je úplně úžasný. Já bych si měl udělat novou miniaturu na ty. Na temný bratrstvo, co? Co vy na to? Tady by se to dalo? Tady by se to dalo, ano. Tak jo, Grute, musíš se postavit takhle, jinak to nepůjde. Tak, přesně tak. Není ti moc vidět do obličeje, ale to je fuk. Nová miniatura, temné bratrstvo. F12? Yes, přesně tak. Screenshot! Lidia, ty tam nejseš, protože nikdy nebudeš mojí miniatuře, je ti to jasný? Nekašli tady, ježišmarja, pane bože, to je děs. OK, měli bychom být hned tady. Takže uvidíme, co z toho bude. Pokud z toho vůbec něco bude. Ale snad jo. Snad jdeme správně. Lidia, ty seš můj průvodce. Od kdy? Ode dneška! Říkám, že seš můj průvodce, tak seš můj průvodce. OK. A musíme... Oh shit, dobrý den. Ho. Headshot, bude to headshot? Nebude, protože jsem se netrefil. Is someone there? On mě teďkonc viděl. Is someone there? Oh, bandita. Dead. Trefil jsem tě do štítu a nevím teda, jak jsi mohl umřít, ale umřel jsi, což je důležitý. Ne, lukostřelec. Tak to bude boj. To bude boj na smrt a na život. Vrať se sem. No ty vlastně... Jsi tady ani nebyl, no to je jedno, víš co, já tě tam dojdu, tam se tebou dojdu nahoru a uvidíme. Jo, dobrý den. Oh my god, cože on zemřel, what the fuck? Na jednu ránu? Lidé, ty jsi zabila touhle, dobře ty, takhle spolupráce se, kam zmizel můj oběd? Můj oběd se rozplásil někde dole, to už nebude dobrý to maso, já jsem si ho chtěl naklepat sám. Tak si dáme tady ten oběd, Lidé, co ty na to říkáš, ne, ten je moc to je samá kosta kůže. To je něco jako kujar, to ne, to taky jíst nemůžeme, co, abychom se vůbec nenajedli. No a radši budeme v ohladu, OK. Je tady nějaká krabička někde, nevypadá to, takže jdeme dovnitř. Proč vůbec, no, on je to nějaký šéf tady té bandy, takže proto je schovaný uvnitř. Oh well, až budeme dělat takový ty náhodný úkoly, ze kterých se potom vydělá nejvíc peněz, protože za každý dostanete 1000 nebo 1500 tak nějak, nejsem si teď 100% jistý. Až budeme dělat tady ty náhodný, tak nás to bude posílat vždycky do měst, nikdy nepůjdeme takhle do kraje. Oh shit. Tady nikdo není. Tady nikdo není, říkám! Oh my god, Lidie, vidíte. Proč tě vidí, Lidie? Ne, já chci dodělat. Lidie, je to můj kill. Je to můj kill, protože já jsem ji vyprovokoval. Chtěl jsem použít lítající ten... Ne, Lidie mi zabije! Lidie, ne, to je moje! Ach jo, co se mi zvýšilo? Nevím. Jestli to bylo plížení, tak bych byl rád. Ale pokud to bylo lukostřelectví, tak mi to taky nevadí. A kamže to máme jít tamhle dolů, tak se nejdřív podíváme sem, že jo? Nikdy nechoďte tam, kam vám hra říká, že máte jít. Nejdřív se podívejte tam, kam nemáte jít. Nic, to nic nebylo. Odvozdat. Chudák malej. Chudinka malá, je tady vůbec ještě někdo? No, tamhle někdo je. Možná, že mám jít nakonec tury, já nevím. Tady prohledáme tohle kamaráda, nic u sebe neměl zajímavého. To vůbec nevadí. Že jo, Lidie, řekni, že to nevadí. Okamžitě teď řekni, že to nevadí! Oh well. Tak tamhle, další headshot tam čeká. Doufám, že se mi povede headshot.
Chtělo by to zpomalený záběr, kruto. Aha, žádný zpomalený záběr, protože... Oh my god, on se tomu vyhnul. Jak mě můžeš vidět? Nevidí mě ještě mě nevidí. Lidé tady funguje jako dobrý ten. Dobrý decoy. Oh, plížení se zvyšuje, paráda. To přesně se mi líbí, oh yes! Úroveň 22. Yes, byl to můj kill. Tak se mi to líbí, lidé. A tam byl ještě někdo, ne? No jo. Střílí na nás. Die! Welcome to die, bandito hrdlořezy. Byl to headshot? Nevím, ale už mi docházejí šípy, což se mi nelíbí. Oh my god. Oh my lord. To bylo do kolene, že jo? Že to bylo do kolene. You took an arrow to the knee, kamaráde! Ježiš, ten vtip je tak starý, až se mi to nelíbí. To je ještě vtipnější, když je takhle starý. Oh my god. Jak má ty šípy v ruce, chudák. To muselo bolet, viď? Starý, s takovýmhle zraněním už by si stejně žádný šíp nikdy nenatáhnul. Takže buď rád, že jsi zemřel, protože by si ztratil vlastně důvod žít a to by se ti nelíbilo. Teda mně by se to nelíbilo, kdybych takhle přišel o důvod žít. OK, prohledáme tady ty těla, co tu jsou. No, krása. Bábovka Lidie. Chci si najít bábovky? Ne, bábovku nejíme. Já vím, že ne Lidie. Tady byly tři těla, ne? Jo, vlastně. Jednou jsem zabil, teda prohledal. Pasličí pavouk. To mi neříkejte, že tady budou to pavouci. Oh well. Nedá se nic dělat. Nedá se svítit, jestli tady budou pavouci. Škoda, že je nemůžeme prohledat. Prohledat. Lidie. Tady nic není. Jdeme, Lidie. Jdeme za růžek. Za každým rohem číhá nebezpečí. A tím nebezpečím jsme my. Brána expert, paráda. To zas bude něco. OK, jsme na stopě. Goddammit! Ne? Prdio. Nenadarmo je to expert. Yes! Jeden šperhák jsem na to vyplejtval. A to jenom proto, že jsem našel takhle rychle tu. Tam, kde se to otáčí, to místečko. Že jo, Lidie. Tady to můžeme zapálit, ale nevím, proč bych to dělal. Je na mě kejchalec. Já vás vidím, kamarádi. Ježiš, tohle vás bude tak bolet. Tak to bolet. Jasný. Před ním právě vybuchlo něco, všichni jeho kámoši chcípli a on jenom stojí. Už se těším, až si dám tady tu kotletku. To bude dobrý. Bože, to bude dobrý. Víš, co bude dobrý? Tohle bude dobrý. Dobře. Zabili jsme toho, kterýho jsme měli zabít. Vzali jsme to jinou cestou a vidíte? Takhle bychom k ním přišli, předpokládám, že tudy. A viděli by nás hned, takhle neviděli nikoho. Zabili jsme potichu, pomalu vypadá to téměř jako nehoda, až na ten číp tady v zádech, který by se mohli teď vytáhnout, ale nevytáhneme. Šperhák, ano, ano, ne, to jsem nechtěl, to nevadí, tak si ho odvezmu. To si můžete nechat. Nemáte tady někde nějakou truhličku s pokladem a tak dále? Což to by se jako docela hodilo, nějaký pokládek, je tam něco? Ty prďo, dobrý den. On tam vůbec chodit? Lidie, co říkáš? Neslyším tě, Lidie. Já tě nikdy neslyším. Asi ti nerozumím, nebo co. Daj. A, lukostřelba se zvyšuje. Daj. Jsem na očích, proč? Ty brďo, Lidie dostává docela kotle, ne? Daj. Já ti pomůžu, Lidie, neboj se, budu střílet do zadku tak dlouho, dokud si nesedne. Ach jo, má asi explozivní prdy, že se takhle začalo hořet. Jo, přiznej se. A jo, nepřiznal se, ale já vím, že to byla pravda. Díky, Lidie, za pomoc, by the way. Byl skoro mrtvej tady ten šperhák. Učedník to tady přece někde. Tak, ne, ještě ne, takhle. Nice. Jsme boháči, Lidie, máme tady ametyst a 6 zlata. Tak ještě nejsme boháči. A neboj se, jednou to přijde, Lidie. Najdeme ten největší pirátský poklad, který kdy kdo ve Skyrimu našel. Ano, přesně tak, pirátský. Tady je spousta pirátů, jenom o nich nikdo neví. Tak co je tady to mistr? Oh my lord. Tak to tady strávím asi dlouho. Přijdu o všechny šperháky, ne, o 40 šperháků nemůžu přijít.
to otáčí už, OK? Přišel jsem na místo, kde se to otáčí, Lidie. Sleduj mě. Jsem Mr. Lockpicker. Oh yeah! Zlatá ruda, krása, měšec. Trpasličíkov, měšec. Tak, máme tady truhličku. Nice. To už bylo lepší, Lidie. Sice z toho nebudeme moc žít celý život, ale bylo to lepší. OK. Já vím, že tu nejsme ze zlodějský gildy teď konc, ale pořád jsme v srdci zloději, takže něco jsme vykrát museli. No a teď už odsud mizím tam, ty dveře tam nechám bejt. Nevím, co za nima je, zjišťovat to nechci, vás to určitě taky nezajímá, nevymýšlejte si, adept, tak jo. Proč ne, aspoň si vylepším zase odemykání zámku. Já tohle to vystříhávat jednoduše nebudu. To, já už jsem to říkal. Kde jsi? Já když jsem vystříhal náhodou tady to vyhačkování zámku, tak hned mě někdo začal podezírat, že čítuju! Určitě! Určitě jsem si to odemknul čítem. A já nemám zapotřebí, takže prostě vám to tam nechám. Budete tam mít nudný odemykání zámku. Všechny nudný odemykání zámku. I kdyby to bylo pro začátečníky, prostě kde se to otáčí všude. Všude, ať to dáte kamkoliv, tak to tam prostě nechám. Jo? Tak, jsem rád, že jsme si to vyříkali. A teď jdeme splnit ten vedlejší úkol, který dělat nemusíme. Vedlejší úkol v tomhle z tom úkolu. A jdeme do větrného žlebu. Nesmí nás nikdo zabít, až budeme natahovat ten luk. Až pustíme šíp. A víte, že šíp, který letí, je pořád na místě. Nechám vás o tom přemýšlet, schválně, co mi napíšete o tomhle tom dokumentáři. Jsem vás zvědavej, OK. Ne, není to žádný nesmysl, který jsem si teď vymyslel, to není nesmysl. Já jenom chci vědět, jak se s tím popírat, tady s tou větou. OK, jdeme dovnitř, nebo ven. Teď jsme vevnitř, jdeme ven. To je hezký trpasličí král. Já chci být taky král trpaslíku. Akorát, že mi to, jo, já mám vlastně level up, vidíte to, úroveň 22. Tak to hned, jak vylezu tady z těch dveří, si ještě dám nová úroveň. Tak, a dáme si, co si dáme? Dáme si třeba výdrž pro jednou. OK. A teď chci... lukostřelbu. Tady to asi nebude, to je... Tady je lukostřelba. Ne, tady říkám... Další úroveň, luky působí o 60% větší zranění, ale to potřebuju lukostřelbu 40. Orlí zlak. Zlak. Orlí zlak. Když při míření stisneš tlačítko pro krytí, cíl si přiblížíš. Paráda, to by se mohlo hodit. Tak si to dáme. Alright. Co? Tak to opravdu nevím. Ale víš, že ty mě vůbec nemáš vidět? Takže move along, woman. Move along. Když mi to řekl, že mám jít z města, teď mám jít zase do města? Co je to za madness? What is this madness? What is this? My god. Je, z toho jsme ukradli ty falmerský oči, že jo? No jo. No, tady to někde je. No jo, jasně, to ukazovalo, že mám jít z města, jakože vrátit úkol. Ale tady ve městě je ten vedlejší úkol, teď už to dá všechno smysl. Alright. Alright. Tak kde je? Teďkon jsme my řezníci. Move along! Nothing to see here. Jo, někdo zašel teprve teď zevnitř. Jo, honest work, to mě nezajímá. Oh, expert, ok. Nikdo mě nevidí? Zatím ne. Vyháčkovat, expertní zámek, další. Moje oběť před chvilkou byla ještě venku, ale zašla teď z do baráčku, no. A, tady se to otáčí. Never mind. Ještě kousíček. Why would you do that? Nope. Trošku vejš. Tak ještě trošku vejš. Plese. Yes! Vyhačkování zámku se zvyšuje, přesně tak, to se mi líbí. Nesmí mě vidět, kde je? Umíme určitě nahoře, že jo? Ano.
Přesně tak, nahoře. Somebody sleeping there. Lydia, let me save the game. Nevím, proč mluvím anglicky, já se omlouvám. Já se opravdu omlouvám. Bude proto, že teďkonc... Gruzi, jo, dobrý. Teďkonc pořád vnímám jenom anglický... věci. Vykrást. Lékvar léčení, nesmrtelná krev. To mě nezajímá. To si můžeš číst, až zjistíš, že jsem tě okrad. Tak. Má tvrdý spánek, je to dobrý. Vykrást skříň. Zlato pet. Tak a teď musíme najít schody nahoru. Lidia, neviděla jsi to někde schody? Máš prohledávat, když já kradu. Snad jsme si o tom už něco říkali. A pokud ne, tak ti to říkám teď. Tady taky někdo spí, jo, ten narvaný barák. Ne. Nechtěl. Aha. Tohle bude tak pěkná. Trfalý je, uvidíš. A haj! Ležíš se ti dobře na tom šípu, svedeme to na ní, ona si na ten šíp lehla. Za to my nemůžeme. Klíč od domu klanu. Jo, aha, teď už tam žádný šíp není. Tím líp, tím líp. Takhle to vypadá, jako kdyby... radši nic. To by mohlo někoho naštvat, někoho, kdo se dívá na tohle video. To si nemůžu dovolit. Tak, můžu tady někoho okrást ještě? Co máš u sebe? Aha, to bychom taky mohli, co? Okej. Okay. Paráda, kapsář si se zvyšuje. Dej sem ten prstínek. Ty mi ho nedáš. Alohomora prstínek. Shit. Expelliarmus prstínek. Shit. Hogofogo prstínek. To háje. Prstínek. Písek prstínek. Dej sem ten prsten. Stačilo tohle? Wow. OK. Teď si přeju ještě ten granát. Děkuji. Ať se vám dobře spí. Kapsářství se zvyšuje na 28. Vidíš, lidé, takhle to dělá. Ne, to tvoje. Všichni vás tady zabijou, pak vás okradu. Ne. Jsiš takhle hezky potichu. A poprosit ty lidi, když spějí, a ti to dají hezky. Ať dělají, že nic nevidí. To vždycky funguje, teda aspoň teď jsem na to přišel. Jestli to nefunguje vždycky, tak za to se omlouvám, ale nemám to vyzkoušený. A vůbec. Nemáte vůbec krást, takže... Št. Okay, tak jdeme zpátky za paní a řekneme jí, máme hotový úkol a voda. Ježišmarja, jste tak hodný, já vás zbožňuji, pojďte ke mně. Tak s vámi kolik dostaneme penízku, teď už se nemusíme plížit, že ne? Víš toho až moc. Ne, nechám to na jiném, jdeme dál. Serve Blood Inn. Já nevím, proč mám ty názvy všechny anglicky. Opravdu ne. Půlka skladerimu česky, půlka anglicky. Crazy. My parents are always going at each other. You are crazy. Dobrý den. Well, what news? Is Elaine? Thank you. That bastard got exactly what he deserved. A ještě ten druhej taky zemřel. I heard about Nilsine. No, nebo druhá. You've more than fulfilled your part of the bargain. Please, take this as payment and a symbol of my affection. Tak kolik jsem dostal? I'll never forget you. Jo, tak díky. Můj rin prsten a 800. Tak to je trošku méně, než jsem čekal. Ale víš co, to nevadí. Tak jako tak děkuju. Pojďte se s toba, víte? Are you still disappointed in Cade's choice? No, this is the Silver Blood Inn. Jo, to nepotřebuji vědět, Silver Blood. If there's still a legion left, Adara, I'm sure you'd make a great soldier. He tried to kill Margaret right in front of me. Já vás nechám vašim myšlenkám a mezím odsud, protože se potřebuji vrátit do temného bratrstva. Jo, mě nezajímá, co říkají. To je jejich věc, co říkají. Já se teď musím vrátit domů, do mého nového domova, mezi mé nové přátele. Mám pro tebe splněný úkol. Stalo se, co bylo zapotřebí. Nic víc. Ale tu druhou část dohody zatajíme. Jenom mezi náma.
Of course, dear, of course. And from what my little ravens tell me, you handled yourself quite well. Hello. Now, I need your assistance with a matter of a more personal nature. Co v tom bude pro mě? Děje se něco? It's Cicero. Ever since he arrived, his behavior's been... Well, erratic would be an understatement. I do believe he is truly mad. To se občas stává, no. He's taken to locking himself in the Night Mother's chamber and talking to someone in hushed but frantic tones. Hmm. Who is he speaking with? What are they planning? I fear treachery. Bude v tom písek. Mně to je úplně jasný. Musíme je zastavit. So you understand my fear. If Cicero's planning something and conspiring with one of our own, it would be disastrous. Co mám udělat? Cokoliv proti písku. Dear brother, I need you to steal into that chamber and eavesdrop on their meeting. It'll be no use clinging to the shadows. They'll see you for sure. No, you need a hiding place. Somewhere they'd never think to look. Like inside the Night Mother's coffin. Tohle vypadá poněkud neúctivě. Ano, rakev je vynikající. They'll never think to check it. Who in their right mind would hide inside? Now go, before they meet, and report back to me with whatever you learn. Tak ne. Jdeme. Remember, when you kill, we all wield the blade. Jo, je mi to jasný. Tamhle mám jít. Dobře. Matko, moc si doufám, že se na mě nebudeš zlobit, protože tu znesvětí tvůj hrob, ale jenom malinko. Nic, co by tě mělo zajímat. Proč nemůžu tady skočit? Jump? To je jedno, jak to asi, já tam myslím, že to musím obejít. Dobrý den, mě si nevšímejte, já tady jdu jenom sbírat kytičky, jo. Fakt tady rostou hezky. Řekni zahradníkovi, že ho chválím. Jdeme. Nikdo o nás nesmí vědět. Okej, okay. Matko moci, nezlob se na mě, ale... Klaním se, jo, abys věděla, že mám úctu. A tohle musím udělat, opravdu. Je to pro dobro nás všech. Je to pro dobro nás všech, věř mi nebo jo. Nikdy jsem si nemyslel, že takhle skončím. But whatever. Taky si umím zpívat. Haló? Je tam někdo? Are we alone? Yes. Yes. Alone. Sweet solitude. No one will hear us, disturb us. Everything is going according to plan. The others, I've spoken to them, and they're coming around, I know it. The wizard Festus Krex, perhaps even the Argonian, and the Unchild. What about you, hmm? Have you spoken to anyone? No? No, of course not. I do the talking, the stalking, the seeing, and the saying. And what do you do? Hmm? Nothing! Not that I'm angry. No, never. Cicero understands. Cicero always understands. And obeys. You will talk when you're ready, won't you? Won't you? Sweet Night Mother. Poor Cicero, dear Cicero, such a humble servant, but he will never hear my voice, for he is not a listener. Oh, but how can I defend you? How can I exert your will if you will not speak to anyone? Oh, but I will speak. I will
speak to you, for you are the one. Nádhera. Yes, you. You who shares my iron tomb. Já jsem opravdu nechtěl. Who warms my ancient bones. I give you this task. Journey to Wallenrod. Speak with Armand Mortier. Dobře. Poor Cicero has failed you. Poor Cicero is sorry. To ti už nepomůže, Cicero. I tried so very hard, but I just can't find the listener. Kdyby si tak věděl. Cicero, the time has come. Tell him the words he has been waiting for all these years. Temnota povstává. Darkness rises when silence. Tak jo. What? What treachery? Defiler! Debaser and defiler! You have violated the sanctity of the Night Mother's coffin! Explain yourself! Teď si poslechni tohle. Tak mě nech! Matka moci se mnou hovořila a pravila, že patřím k vyvoleným. She spoke to you? Or treachery? More trickery and deceit. You lie. The Night Mother speaks only to the listener. A jak ty můžeš vědět, kdo je naslouchající a kdo není? No, listener. Jak vidíš, tak je. Počkej, mám ti říct, že temnota povstává, když umírá ticho. She said that. She said those words. Ano. To you. Ano. Darkness rises when silence dies. Ano, tak nějak to bylo. But those are the words, the binding words, written in the keeping tomes. Tak už můžu jít. No, mother's only way of talking to sweet Cicero. Then it's true, she's back. Our lady is back. She has chosen a listener. She has chosen you. I am the chosen one. Oh, hail the listener. Your route ends here. Promluv sis Astrid. My Sithis, this ends now. Back away, fool. What you've been planning is over. Right, I heard the commotion. Who was Cicero talking to? Where's the accomplice? Reveal yourself, traitor. I spoke only to the Night Mother. I spoke to the Night Mother, but she didn't speak to me. Oh, no! She spoke only to him, to the listener. What? The listener? What are you going on about? What is this lunacy? It's true! It's true! The Night Mother has spoken. The silence has been broken. The listener has been chosen. Je to trošku šílený. Cicero screaming. I knew you'd been discovered. I feared the worst. Are you all right? Až na to, že ke mně mluvili tisíciletý kosti a se schlá kůže a světelkovalo to tam, tak jo, v pohodě. Já nevím, stalo se to. Then what in Sithis name is going on? Cicero spoke to the Night Mother, but she spoke to you. Is this just more of the fool's rambling? Je to pravda, matka moci se mnou mluvila, tvrdila, že jsem to právě já. What? So Cicero wasn't talking to anyone else. Just the Night Mother's body? And the Night Mother, who, according to everything we know, will only speak to the person chosen as listener, just spoke. Mhm. Right now. Jo. To you? Jo. By Sithis. And what did she say? Nic důležitýho. Musím si ještě jednou promluvit s Armandem Mortier. Armand Mortier? I have no idea who that is. Já taky ne. Wallenrod. That I have heard of. And I know where it is. Tak aspoň mi to můžeš ukázat na mapě, že jo? Takže mám jít do Wallenrodu a promluvit se s tím mužem. No. No. Jak ne? Listen. I don't know what's going on here, but you take your orders from me. Are we clear on that? Ne. The Night Mother may have spoken to you,
But I am still the leader of this family. I will not have my authority so easily dismissed. I need time to think about all this. Nedávám ti žádný čas. Do some work for him. I'll find you when I'm ready to discuss the matter further. Získej vedlejší okolo od Nazera. Tyž já nemůžu odejít, jo, po svých. Srátkyně. Naslouchající je tady a ona se... Matko moci, já jdu žalovat. Ticho, já chci žalovat. Já chci žalovat, matko. Ona se mnou teď konce bude... Tak kvůli tomu, že seš tady ty. Nebudem mluvit, protože seš tady ty, je ti to jasný. Jdeme si pro vedlejší úkoly a potom ukončíme asi video. Protože už mi zahlásilo Your Road Ends Here, což může znamenat jenom jediný, že naše cesta tady opravdu končí. Posílá mě Astrid, mám se u tebe poptat po nějaké práci. Prseš ke mně otočený zády. Konečně něco pořádýho. Your first target is an orc bard named Lerbuk. The other is a vampire by the name of Hearn. Jenom upír. Happy hunting. Danke schön. OK. Nic nebudu potřebovat vědět. And try not to get yourself killed. Co když se to stane? Co když se nechám zabít? Zkusíme to takhle. Takhle je to lepší. Tohle by bylo i lepší to. To by byla i lepší. Lepší miniatura, co? Já se potom něco vyberu. Nicméně, já vám děkuji, že jste se dívali. Tohle bude všechno pro tady ten díl. A my se uvidíme u dalšího dílu Skyrimu. Takže se zatím mějte, jak chcete, lidi. A pokud právě jdete spát, tak dobrou noc.